na farmě pana Linarta z Hatí, mě zaujalo to, že v typicky komunistickém areálu založil a postupem času vybudoval rodinnou farmu, která obhospodařuje 560 hektarů a chová 400 kusů blemene Holštín. Z toho je 170 kusů dojnic, pro které byla vybudována nová stáj s rybinovou dojírnou. Dále byl zakoupen na farmě instalovan automat na mléko. A další plány do budoucna, rozvoj farmy a boj proti byrokracii, to máme všichni společné. Farmu jsme přebrali v roce 93, 17. března. Od rána jsme začali už farmařit, mlíko šlo na naše. Předtím tady byl státní statek Lochovice. Když mě to toho 17. předali, tak za týden mě stěhovali. Jo. Dostal jsem telefonát, já se musím okamžitě vystěhovat tady z toho. A pan pánové, já jsem na svém, pozemek je můj a já se nehnu a vy sem nemáte nikdo přístup. Jak jsme začínali v roce 93, tak jsme dávali do mlíkárny Radlice do Prahy. A to byly, to ty teda neplatili. Pak jsme přešli do Trojský a to bylo to samý. No a pak jsme přešli do Ký. Tak jsme pak přešli do mlíkárny Příbram a ty nás zachránili. V roce 2005 jsme postavili nový kravín, jak se řekne, na Zelený louce a užitkovost, když jsme přebrali ten dobytek, tak byla asi 3,5 tisíce, dneska máme se pohybem asi už 4 roky kolem těch 10 tisíc. Museli jsme někde dělat, děti byly malí, že jo, a toho, tak jsme začali, ale jinak teď už bych do toho nešla teda. Já jsem teda do 13 let vůbec nevěděl, co to je pomalu zemědělství, když to řeknu, až teda potom, co to naši tady převzali. Na základě toho teda jsem začal teda studovat aspoň střední školu. Ten zootechnik, co tady jakoby dělal, tak musel odejít. Já jsem teda zvířatům moc nerozuměl. No a nic jiného mi nezbývalo, než se jim začít teda věnovat. A postupem času, že jo, byl hit. Šlechtit to na Holštína, že jo, to je velice mléční plemeno a takovýmhle způsobem jsme přešli na téměř celý stádo. Tady úroda jako v obilí moc nejde, tady spíš jdou krmné plodiny. Všecko to, co tady jsme pořídili, tak to je z 90% z mlíka jedině. Manžel byl v loni v květnu byl na dovolené v Maďarsku. Jeli se podívat do Rumunska a tam to viděli. Automat tak přijel domů nadšenej a že bychom takového mohli něco podniknout. Tak se to začalo realizovat, začali jsme vyběhávat různý povolení, takže jsme v listopadu tady zahájili prodej v automatu. Jo, lidi si to chválejí, že 30 let neměli takovýhle mléko. Musíte dobře krmit, to je základ. Když špatně nakrmíte, tak máte špatný výrobek, to je už jo. Samozřejmě je to prostředí, ve kterém ty dojnice jsou. Když to zvíře si může lehnout do voňavý slámy, že jo, tak nenasává do sebe ty pachy z toho hnoje, z té kejdy. Požádali jsme o dotaci na roboty, na dva. Dotace nám byla schválena, ale na internetu to vyselo, že už jsme schváleni, tak věříme, že do těch dvou let, že se nám to podaří a že je zbudujeme. No. Že by možná toho volného času by mohlo být víc. Když to chce člověk dělat pořádně, no tak jedno musí jít asi bokem, no. Když jdeme na procházku, tak táta mi říká, jdeme na rande, jo? Jdeme na rande s krávama. S jednýma jdeme nahoru a s druhýma jdeme dolů.